Výrázkově divadle v Novém Bydžově proběhla v pátek 13. listopadu premiéra divadelního představení Aleluja svatá Nituš. Jedná se o úpravu slavné operety Mamzel Nituš v podání divadelního spolku Jirásek, kterou režíroval Alexandr Gregar. Tohle naše představení vznikalo delší dobu, už téměř 3 roky jsme na tom pracovali. Nemyslím, jako zkoušeli jsme rok, máme za sebou asi 40 zkoušek, ale to představení já jsem připravoval delší dobu, protože vlastně soubor Mamzel Nituš chtěl hrát už předtím, než jsme třeba dělali Třiftom nebo než dělali Limonádového Joe, tak vlastně už předtím jako na to mysleli, že by to dělali. A protože to tenkrát spěchalo, tak jsem s dovolením svého kamaráda doktora Dvořáka použil jeho adaptaci z roku 94, kterou jsme samozřejmě zase upravili. Je to jinak, má to trošičku jinou strukturu, navíc i Denisa není 17-letá naivka, ale hrají Pavlína Strnková, která už je trošku v letech, takže i od toho se odvíjí v podstatě jakoby podoba té inscenace. Je to jako s trochou ironie a nadsázky a v podstatě to představení proti tomu, jak se opereta normálně hraje, má vlastně takové dvě polohy. Jedna poloha je taková ta činoherní, to je ten příběh, a druhá poloha je, nemyslím jenom jakoby ta operetní, ale je to v podstatě spíš taková kabaretní záležitost. Tomu je podřízená i scéna a všechno. Co to je? Ale pane Majere, to je přeci náš pan nový autor, pan Floridor. Těší mě. Kdybyste dovolili, pane Majore, my zkoušíme výstup třetí. Aha, už třetí. Tak to vám teda gratuluju, pane. Ráno se stalo. Floridor, pane Majore, Floridor. Ale pane Majore, nic bezle. Svoji premiéru s divadelním spolkem Jirásek měl hudební skladatel Miroslav Vobořil. Začali jsme zkoušet zhruba od února a mojí úlohou bylo nějakým způsobem postavit kapelu a se cvičit s hercema, tak aby to uměli ty písně zpívat a s kapelou sehrát se tak, aby ten výstup byl co nejvíce kvalitní. Režisér Alexandr Gregar s divadelním spolkem Jirásek nepracuje poprvé, a proto jsme se ho zeptali, jaký je tento soubor z jeho pohledu. No tak je to takový normální amatérský ochotnický soubor. Dělám s ním už druhou komedii. První byla před 3 lety Třiftom, což byla náročná věc, komedie del arte. A pokud se vlastně i s takovýmhle souborem, který nemá nějak úplně mimořádné herecké osobnosti, ale všichni jsou velmi zajímaví, každý je nějaký typ, nějaká lidská bytost, která má své osobní kouzlo, takže pokud se jako pečlivě pracuje, no tak můžeme dojít i k nějakému výsledku, který baví publikum a který se líbí.